Strana 44, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte čtverec OPRS, délka strany OP rovná se 4 cm, sestrojte přímku M, která čtverec neprotíná. Sestrojte čtverec O1P1, R1S1, osově souměrný se čtvercem OPRS podle osy M. Začínáme rýsování náčrtkem, takže čtverec. Takže čtverec. O P R S čtverec. Stejně dlouhé strany, to znamená všude 4 cm, tady OP všude 4 cm a pravé úhly mezi sousedními stranami. No a přímka M neprotíná, takže dejme tomu takhle. A sestrojte čtverec osově souměrný. Abych sestrojil osově souměrný čtverec, musím sestrojit osově souměrné vrcholy. Takže pomocí kolmice, tak, kolmice a kružítka získám R a osově souměrný bod R1. No a teďka tady takhle zase kolmice a přenesu pomocí kružítka a získám, dejme tomu někde tady, P1, jed, P1. no a tohle, toto se mně bude asi klepat ruka. Je. Yeah. Je to náčrtek. Takže zase kolmice, tady jsem S, no tak to by mohlo být někde tady, takhle, S1, a tady, no zase kolmice a přeneseme tak, aby to tak nějak odpovídalo O1, a když to pospojujete, no tak mě to moc nevyšlo. Je to náčrtek, tohle by měly být právě úhly. Tak získáte osově souměrný čtverec. Tak, to je náčrtek, no ale do konstrukce se pustíte už sami. Tady vám ukážu nějaké řešení, může být i takhle na první pohled jednoduché. No a jestli nevíte, jak, no tak se budete asi muset vrátit předcházejícím videím, kde jsme podrobně popisovali konstrukci osově souměrných útvarů. A pokud víte, tak vám při rýsování osově souměrného čtverce přeji hodně úspěchů.